Ať už je to sám kníže Soběslav I., reálné šermířské souboje, tanečnice s hadem a mnoho dalších vystoupení, ohňostroj a spousta informací z historie Kbel. To všechno a mnohem víc jste mohli vidět, zažít a dozvědět se na letošním kbelském posvícení. A co všechno tyhle věci spojuje? Letos totiž slavíme jedno opravdu významné výročí. Je to přesně 885 let od první písemné zmínky o kbelích a zatímco se děti točily na kolotočích, letošní oslava posvícení se točila kolem historie Kbel. Je to posvícení jako každoroční, ale je výjimečné. Protože roku 1130 máme první zmínku, kdy kníže Soběslav, tedy tenkrát vladař, svěřil kbely pod kapitulu apoštolskou svatého Víta. A je to první záznam v takových předcházejících zemských knihách neboli deskách. Ty kbely, jak bylo řečeno, existovaly samozřejmě i dříve. Ale první zmínka o nich je, včetně názvu, před 885 lety, takže my máme jedinou možnost říci, před 885 lety byly určitě kbely existující obcí se svým podlužím, polnostmi, minimálně dvoumi statky, řadou chalupníků. Právě kníže Soběslav s celou svou družinou poctil kbely svou návštěvou, nehledě na to, že je skoro 9 století po smrti. Z takového průvodu kbelami, ve kterém ho následovali občané Kbel, docela vyhládne a tak ho v parku čekala hostina hodná knížete. Nejdřív ale musel splnit svou vladařskou povinnost a předat léno kbelskému starostovi. Já, který chodím většinou na tyhle oslavy v civilu, tak dneska jsem musel teda trošku se přišňořit. Vzal jsem znak na krk, protože to je opravdu výjimečná příležitost. To posvícení je každý rok a každý rok přiláká spoustu lidí, ale tohle to se děje opravdu za jednu z mála dob. Celým programem prováděly agentky 008 a 009. Proč? Protože znají tajemství cestování časem a mohli nás provést historií Kbel od dávné minulosti až po současnost. Minuli jsme baroko, úspěšně míříme do středověku. To byla šulupka. Dnešní moderování jsme pojali jako sestry Jamese Bonda. 008 a 009. Plníme úkoly ředitelky M. A našeho bratra Jamese Bonda. Teleportujeme se do historie Kbel. Zjišťujeme fakta, která jsou napsaná v knihách. Odletěli jsme do období eneolitu, do pravěku. Podívali jsme se do středověku a ověřili jsme, jak to bylo s knížetem Soběslavem I. Jak se ale obléct třeba na takovou cestu do pravěku, aby je kbelští předkové z pravěku přijali? S tím jim poradil Adam Smola, archeolog, který vedl archeologický výzkum pod novou budovou základní školy. V rámci přednášky jsme se dozvěděli mnoho zajímavého. Třeba, že území Kbel bylo osídleno ještě dávno před první písemnou zmínkou. Jsou tady i nějaké indicie, že jsou to ještě starší nálezy z období neolitu těch prvních zemědělců, takže to bychom se pohybovali někde třeba 5500 až 5000 před Kristem. A pak velké silné osídlení tady bylo v období toho eneolitu, což je těch 4200 až nějakých jako 2200 před Kristem. Pak na to navazuje doba bronzová, z tohoto období taky hlavně ze začátku a z konce je tady známé osídlení. Tohle i další zajímavosti z historie si konec konců můžete přečíst sami. Během posvícení totiž byly slavnostně odkryty úplně nové informační tabule se souhrnným názvem Po stopách historie Kbel. Najdete je u cesty z centrálního parku k nádraží. Jsou na nich různé zajímavosti z dlouhé kbelské historie. V průřezu historií nemohl chybět ani středověk. Do toho nás přenesla historická skupina šermířů Aurinko Felak vystoupeními s reálnými zbraněmi. Pro nás už to není ani hra, my už tím žijeme. My jezdíme po bitvách, po akcích, za váma jsou vlastně vidět stanek, takže my takhle i spíme celý víkendy, od pátka do neděle. Jsme na to zvyklí. Ty zbraně jsou nám skoro přirostlý k tělu. A to hraní si na ten středověk, my v něm by se nejradši žili všichni. Neméně reální byl Hrozníš Královský, který posloužil dobové tanečnici jako taneční partner. Různá vystoupení ale prolínala celým dnem.
Nemohly chybět třeba děti z kbelské školky nebo základní školy, nebo divadlo Studna se svým představením o zakleté princezně a další program. Ten pokračoval i po západu slunce. To už amfiteátr ozařovala jen ohňová show s hořícími řetězy a chrlením ohně. A nakonec se obloha rozářila, i když se večer pomalu přehupoval do noci. Kbelské posvícení 2015 ukončil ohňostroj, který musel zdáli vidět i kníže Soběslav, v tu dobu už někde, daleko, při cestě na svůj hrad.